Já se jmenuji Lukáš Pazderka, pracuji v Seznamu a moje pozice se tam jmenuje specialista na přístupnost. Já jsem se k přístupnosti dostal tak, že jsem dělal lektora nevidomým studentům, učil jsem je pracovat na počítači a vlastně řešil jsem tam tu přístupnost z druhé strany. Vlastně méně přístupné stránky jsem se snažil jim nějakým způsobem zpřístupnit tím, že jsem je naučil, jak na nich chodit, jak se na nich pohybovat. Ale správně by to mělo být tak, že oni by to měli zvládnout sami. Teďka pracuji teda v Seznamu a na tu problematiku koukám z druhé strany. Vlastně snažím se ty stránky Seznamu nějakým způsobem připravit tak, nebo poradit kolegům tak, aby ty stránky byly přístupné a ty nevidomí nebo handicapovaní nepotřebovali k té práci nikoho dalšího, aby byli schopni se na těch stránkách sami zorientovat. Když se bavíme o přístupnosti, bylo by dobré asi říct, kolika lidí se ta přístupnost zhruba týká. Podle Českého statistického úřadu je něco přes 1 milion handicapovaných uživatelů. Ale ta přístupnost se netýká všech. Týká se asi 35%. Což si myslím, že je docela velké číslo. Ale je taky, jo, a musím upozornit na to, že to nejsou žádný přesný výpočty. Jsou to odhady. Probíhal tady nějaký výzkum asi v roce 2010. Výsledky toho výzkumu popsal Radek Pavlíček na tom odkazu pod tím obrázkem. Takže kdyby vás to zajímalo a ve vyhledavači byste to určitě našli. Takže jsou to odhady, nejsou to přesná čísla, k přesným číslům se asi nikdy nedopracujeme. Říkal jsem o těch handicapovaných, kolik jich je, ale je potřeba říct, že přístupnost se týká i dalších skupin obyvatel, nebo lidí, uživatelů. Můžou to být třeba seniori. Seniorů nebo pobíratelů důchodu je něco přes 2,5 milionu. Neříkám, že všichni by potřebovali mít přístupné stránky, ale určitě ocení, když si budou moct tu stránku zvětšit, nebo když si tam budou moct nastavit jiné barevné nastavení, nebo když budou moct tu stránku ovládat z klávesnice, protože třeba nebudou schopni ovládat myš. Může se to týkat lidí, kteří třeba dlouho pracují, mají unavené oči, chtějí si třeba večer zvětšit písmo, aby mohli číst stránku. Je to drobnost, ale i to může pomoct. Může to třeba pomoct lidem, kteří mají krátkodobý úraz, nemůžou zase používat myš, tu klávesnici jedním prstem třeba jsou schopni ovládat a můžou koukat na videa, pracovat s počítačem. A může se to týkat třeba obyvatel nebo uživatelů, kteří pracují venku, do monitoru jim svítí sluníčko a budou rádi, když budou mít velký kontrast pozadí a textu. Já bych vám tady dneska ukázal, jakým způsobem jsme zpřístupňovali Stream.cz. Zpřístupňovali jsme ho nejen teda pro nevidomé, ale i pro další handicapy. A ti nevidomí jsou tam taky, protože i nevidomí můžou sledovat videa. Já třeba, když jsem byl malý, tak jsem poslouchal Cimmermany jako audio. Občas jsem něčemu nerozuměl, ale stejně jsem je poslouchal, protože to bylo možné. Pojďme se podívat, co jsme na streamu dělali pro neslyšící. Neslyšící samozřejmě potřebují mít nějakým způsobem zpřístupněný audio. U videa je to nejlepší udělat pomocí titulků. Na streamu titulky máme. Ty titulky tam nejsou úplně od začátku, kdy se to video vydá, ale zhruba tak do týdne se tam ty titulky objeví. Ono chvilku trvá, než se připraví. Na streamu používáme i takzvané titulky na pozadí, respektive jsou to titulky, které tam zvýrazňují nějaký zvuk. Třeba když je záběr mimo mobil a ten mobil zvoní, tak je potřeba to tomu neslyšícímu nějakým způsobem říct. Ale zase na druhou stranu, co vím od neslyšících, tak nemají rádi, když třeba na stole leží mobil, bliká, vibruje a vy mu tam dáte titulek, zvoní mobil. Jako oni říkají, že my jsme sice hluchí, nejsme blbí, tohle jako poznáme. A oni chtějí co nejmín číst, jo? V těch titulcích chtějí co nejmín číst. Tak, potom další možnost je dělat titulky podle mluvčího. Zase, když je záběr někam třeba na nohy, dva lidi se baví, tak aby ten neslyšící věděl, kdo se baví.
My to teda řešíme pomocí těch hranatých závorek a jména toho mluvčího. Ale zase, neslyšící to nemají moc rádi, mají tam možná radši pomlčku, protože zase tohle to je nutí víc číst. Taková novinka teďka je dělat ty titulky třeba barevně. Podle mluvčího, každý mluvčí má jinou barvu. Což je docela moderní, ale ještě jsem to na webu nikde neviděl, ani my to nemáme. Ale tak třeba někdy. Tak a titulky určitě pomohou i další skupině lidí. Taková modelová situace, jste někde v nákupním centru, čekáte na partnerku, než si nakoupí, sedíte tam, je tam Wi-Fi, pustíte si nějaký video a nechcete obtěžovat okolí, tak si ho prohlídnete pomocí titulků a krásně mu rozumíte. Tak, další handicap bych tady chtěl probrat, pohybový handicap. To se týká hlavně uživatelů, kteří nemohou používat ruce, horní končetiny. Nemůžou používat myš. Takhle, oni ty ruce třeba mohou používat, ale třeba nějak omezeně mají, třesou se jim nebo podobně. Takže nemohou používat myš. Používají teda nějaké speciální pomůcky, nejčastěji klávesnici, klasickou, kterou máte na stole, ale pokud by to nestačilo, tak mohou používat třeba speciální klávesnice, které mají větší tlačítka. Ty klávesnice většinou přes sebe mají plexisklový kryt a v tom jsou samozřejmě díry, oni si pak ty ruce, které se jim třeba třesou, tak si je tam položí a pomalu si mačkají klávesy. Kdyby to nestačilo, tak se dají k počítači připevnit nebo připojit butony a třeba pomocí 6 butonů už se dá webová stránka docela obstojně ovládat. Na ty butony jsou vyvedeny, nebo každý buton má svoji klávesovou zkratku, třeba tabulátor pro skok po webové stránce, další buton může mít enter pro potvrzení a podobně. A vlastně pomocí 6 butonů už je ten člověk schopen tu stránku nějakým způsobem ovládat. A nebo můžou používat hlasové ovládání, když opravdu jako se nemůžou vůbec pohybovat. A vlastně zase, každý ten hlasový povel k sobě má přiřazenou nějakou klávesovou zkratku a pomocí toho tu stránku ovládají. Ono je to docela náročný, protože pak, když na takového člověka koukáte, tak vidíte, jak říká dolů, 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 vyber, dolů, dolů. Jo, a vlastně je to docela dost náročný, ale je schopen ten počítač nějakým způsobem ovládat. Pro nás je ale super, že všechny tyhle pomůcky nahrazují klávesnici, simulují klávesnici. Takže my, když to připravíme pro klávesnici, tak jsme to připravili pravděpodobně i pro to hlasové ovládání, i pro ty butony a tak dále. Takže když testujete si svoji webovou stránku, otestujete si ji na to, aby byla ovladatelná z klávesnice, uděláte pro to maximum. Mluvil jsem o tom, že teda webová stránka se ovládá z klávesnice. Proto, aby to bylo možné, tak je potřeba se na webovou stránku nebo na každý prvek té webové stránky, každý ovládací prvek dostat pomocí klávesnice, nejčastěji pomocí klávesy tabulátor. Potom je potřeba, když se na nějaký ovládací prvek dostanu, tak je potřeba ho ovládat, to znamená rozbalit si roletku a podobně. A taky je potřeba, aby jsme na té stránce v každý okamžik věděli, kde se na ní nacházíme. A to je věc, kterou bych tady chtěl trošku rozebrat. Já tady mám příklad stránky, která je hodně přístupná nebo dobře přístupná, jmenuje se Pravidla tvorby přístupného webu. A oni to mají vyřešeno, procházení tabulátorem mají vyřešeno tímto způsobem. No, vidíte, že mačkám tabulátor a krásně vidím, kde se na té stránce nachází. Je to určitě hezky vidět, ale je to takové hamatné, moc se to asi nelíbí. My jsme to řešili, když jsem tohle ukázal našim produktovým manažerům, tak mě řekne, no takhle ne, to, jako, to se nám nelíbí. Musíme to myslet nějak jinak. Takže my jsme to na streamu nebo i na našich službách jsme udělali takový kompromis a snažíme se vždycky ten prvek, který má fokus, nějakým způsobem zvýraznit. U odkazu je to nejčastěji podtržení. Já vám zase ukážu, jak to máme tady na tom streamu. Jo, nevím, jestli z dálky vidíte. Co? Moc ne? Problém z dálky. No.
Jo? Nějakým způsobem je potřeba tomu člověku říct, kde se na té stránce nachází, aby vůbec ten prvek mohl ovládat. A když sedí teda blízko toho počítače, tak tohle to je celkem patrný. Ale samozřejmě dají se vymyslet jiný možnosti. Tak, potom další věc, která trápí uživatele, kteří pracují s klávesnice, je to, že se na některé části stránky třeba složitě dostávají, protože oni, když potřebují třeba na homepage seznamu, který je vlastně plný odkazů, a kdyby se chtěli dostat někam níž na tu stránku, tak by furt museli mačkat tabulátor a než by se tam dostali, tak by to trvalo. Toto se řeší takzvaným skrytým menu. Je to věc, která se nedá vyvolat myší, ale dá se vyvolat z klávesnice. Tím, že skočíte na začátek stránky, to menu získá fokus, jakmile získá fokus, tak se zobrazí. A vlastně je to menu, které směřuje do té stránky a směřuje na významné úseky té stránky. To znamená třeba na hlavní menu, na vyhledávání, nebo my to tady máme na odebíraná videa a tak dále. Já vám to zase ukážu, jak to vypadá. To je to černé menu. Když mačkám tabulátor, tak vlastně procházím to menu. Jakmile dojdu na konec, tak ono zmizí a procházím tu stránku. Takže běžný uživatel si toho vůbec nevšimne, ale ohromně to pomůže tomu, kdo pracuje z klávesnice, protože se dostane na určité části té stránky rychleji a odtamtud už se může pohybovat nahoru nebo dolů. Tak, pojďme se podívat, co jsme udělali pro zrakově handicapované. Já bych rozdělil ještě na ty, co aspoň trošku vidí a na ty, co nevidí. Ti, co vidí, tak si dost často nastavují počítač, teď myslím celý operační systém, ale i webový prohlížeč, tak, aby jim to co nejvíc vyhovovalo. Dost častý je, že si dají černé pozadí a světlý text. A vlastně to, jak se to nastaví v prohlížeči, tak prohlížeč potlačí barvy pozadí, potlačí obrázky na pozadí a potom to vypadá nějak takto. Problém nastane, když je na té stránce nějaký obrázek, který má černou kresbu a průhledné pozadí, jako je třeba logo seznamu. Jo, není tam vidět. U toho loga to zase není takový problém, ale kdyby to třeba bylo nějaký menu pomocí ikon grafiky, tak by to problém byl, protože by prostě nebylo vidět a ten člověk by ho nemohl ovládat. Když vám ukážu takovouhle tabulku, je to nějaká tabulka, kde se zaznamenává dovolená a je to krásně přehledný, pokud člověk na to vidí, pokud vidí barvy. Ale pokud má počítač nastavený, tak jak jsem ukázal před chvilkou, tak potom to může vidět takhle. Takže vlastně nevidí vůbec nic, jako nezorientuje se tam. Naštěstí na streamu jsme se s tímhle potýkat nemuseli, ale na streamu jsme řešili, jak to udělat, když máme menu a jedna položka je zatržená. My to máme udělané tak, že je tam barva pozadí, je šedá, a když se vlastně ta barva potlačila, tak to tlačítko nebylo vidět, že je zatržený. Takže jsme využili toho, že se může takhle, že ohraničení prvku vidět je i v tomto zobrazení. A to ohraničení prvku jsme udělali trošku širší a tím pádem jsme ukázali, co je zatržený. Tak, pojďme se podívat na nevidomé uživatele. Já se zeptám, máte zkušenosti s odečítači obrazovky, s programem, který používají nevidomí? Má někdo? Přihlaste se. Díky. V podstatě jde o software, který je nainstalovaný na počítači a nevidomí prochází si třeba operační systém pomocí klávesnice a ve chvíli, kdy je na nějakém textu nebo na nějakém prvku, tak ten odečítač mu to přečte. Takže on je takhle schopen ovládat celý počítač a na webové stránce to vypadá podobně, je schopen takto ovládat celý i webovou stránku. Já tady mám záznam toho, jak to vypadá, když na vás ten odečítač mluví. Tak já vám to pustím, nelekněte si, je to takový docela plechový hlas. Mám tam dva hlasy.
Jeden je placený, jeden je neplacený. Schválně si poznáte, který je který. Toto je syntetický AFA, který povede číst text a převádět ovomluvené o slova. AFA je open source software a je dostaný v angličtině, češtině, ale i dalších jazycích. Hlavní trochu klechom je jeho velkou výhodou je, že je součástí obečítačenta, který je také open source software. Nyní slyšíte také syntetický hlas, který zní více jako lidský. Jedná se o placený produkt. Syntetizátor se jmenuje Rio Speak Solo a mluvčím je hlas Zuzana. Zuzana je vhodný hlas hlavně pro čtení dalších textů, například beletrie. Uživatel si může nastavit i tempo čtení. Nyní Zuzana čte s rychlostí nastavenou na 50%. Uživatelé si ale nastavují mnohem rychlejší čtení a velmi časté je nastavení na 100%. Posuďte, jestli byste takto rychle čtenému textu porozuměli. Nyní slyšíte hlas Zuzana, který má nastaven tempo čtení na 100%. Neskušenému kuchu to zní jako šíleně. Zkušenější uživatel tomu však stěhle rozumí a navíc mu to umožňuje pracovat rychleji. Tak asi jste rozuměli tomu rychlýmu, ale představte si, že byste takhle pracovali celý den, jo, je to opravdu docela náročný. Ale ti nevědomí si to opravdu takhle nastavují, protože jim to potom umožňuje pracovat rychleji. Na tom obrázku úplně dole je ještě brajlský řádek, on totiž ten odečítač to buď pošle syntetizátoru, ten to přečte, anebo to může poslat brajlskému řádku a potom ten nevidomý si to může, vlastně ten text, který byste slyšeli, tak si může číst na tom brajlském řádku pomocí prstu. A nebo může to i poslouchat, i číst to na tom brajlském řádku, obojí. Pro nás je ale důležité hlavně to čtení pro vývojáře. Tak, zase se dostávám ke streamu. My jsme na streamu řešili takovou jednu věc. Mám tam tlačítko načíst další. Je to docela častá věc. Na webu se to vyskytuje. A co se stane, když na to tlačítko najedu a zmáčknu ho? Načtou se další videa a mě zajímá, kde se nachází fokus v tu chvíli, kdy toto udělám. Asi. Tak, pokud to nějak neošetřím, tak se nachází pořád na tom tlačítku. Ale představte si toho nevidomýho, když on něco zmáčkne, nic se mu neozve, on neví, že se mu tam něco zobrazilo předtím a pořád stojí na tom tlačítku. Tak pokud je už zkušenější a ví, aha, tak se asi něco stalo, zkusím se podívat nahoru, tak prochází a jsou tam pro něj neznámý videa, on musí dojít tam, kde vlastně byl a pak jít zase zpátky. Je to docela náročný a zdlouhavý. A my jsme to vyřešili tak, že když se zmáčkne tlačítko, tak fokus se přenese mezi poslední prvek, který tam byl zobrazen, a první, co se zobrazil. A ještě se tam pomocí skrytého spanu přečte hláška, něco jako bylo načteno, nebo něco podobného. Já vám ukážu, jak to vypadá. Tap. Těžké pořízení s těžkou technikou. Tap. Zobrazit další doporučená tlačítko. Enter. Epizody načteny. Pokračujte. Tap. Mistři volantu pomlčka delší pořad od tap. Když se na silnici pod... Takže slyšeli jste, že ten člověk věděl, že se něco stalo a věděl, že může pokračovat dál, takže pokračuje dál a ta práce je daleko plynulejší. On nemusí to soustředění ztratit a vlastně soustředit se na něco jiného, ale může se soustředit pořád na tu svoji práci. Tak, potom tady mám další věc, která se týká hlavně stránek, kde je nějaké video. A to video, které se spouští automaticky. Ono totiž, když se vám video spustí automaticky a chcete tam dělat i něco jiného, než jenom poslouchat to video, třeba se chcete podívat na diskuzi pod videem, tak musíte pomocí toho odečítače vlastně procházet tu stránku a on se překřikuje s tím videem. Já vám ukážu, jak to vypadá, schválně, jestli byste byli schopni takhle pracovat. Fenomén propadá kroku. Nejhorší blávoli politiků, které píšou dějiny délka. Tvit 23 publikováno. Středa 21. Nora navšíme odkaz nadpisu roven 3. Telefon představující velikost je nyní ještě větší. Infinity Display je větší. Tak slyšeli jste, že tam ten odečítač mluvil, ale asi by se tak rozumně pracovat nedalo. Takže my jsme to řešili a udělali jsme tam dvě takové věci. Samozřejmě nejjednodušší by bylo zakázat autoplay, ale to jsme nemohli z produktového hlediska.
Takže jsme to řešili tak, že když na tu stránku vlezeme, tak fokus rovnou skočí na tlačítko pozastavit. A ten člověk jenom, když zmáčkne mezerník, tak pozastaví video a může normálně pracovat. Jako bonus tam máme to, že hned vedle toho tlačítka je tlačítko přeskočit reklamu. Takže ten člověk nemusí čekat, až ta reklama proběhne, ale skočí na to tlačítko, ono mu to řekne, jak dlouho ještě bude reklama a pak ji může přeskočit. To je jedna věc, kterou jsme tam udělali. A druhá věc, použili jsme tam skryté menu, které jsem vám ukazoval pro uživatele klávesnice. A pokud ten člověk s tou stránkou bude pracovat častěji, zjistí, že tam to menu je, tak bude vědět, že když skočí na začátek stránky, vyvolá si to menu a dá, já nevím, dva, tři taby, takže se odstne na políčku pozastavit video. Takže on může být vlastně kdekoliv na té stránce a když chce pozastavit nebo spustit video, tak mu stačí skočit na začátek stránky a spustit si ho. Já vám zase tady ty dvě věci teďka v jednom videu ukážu. Pardon. Jak ušetřit na partnerovi pomlčka delší přehrát epizodu. Enter. Tak to bylo to pozastavení videa. Control Home. Přeskočit na video tlačit tab. Přeskočit na doporučená videa tab. Pozastavit / spust mezera. Takže vlastně spustil jsem to video a zároveň zase skočil fokus na to tlačítko, takže je předpoklad, že budu pracovat s videem, takže mě to skočilo do toho videa a můžu ho ovládat. Tak, další věc, kterou vám chci dneska říct, je, že nám ve firmě malovali na chodbě a při tom malování sundali čísla, jo, na tom prvním obrázku. Máme číslo, na tom druhém nemáme. A když jsem chodil po schodech, tak samozřejmě jsem si nejdřív počítal ty patra, jenomže přemýšlíte o něčem jiným, takže jsem občas přešel do jiného patra. Pak jsem zjistil, že třeba některý schod je ukopnutý, takže jsem už věděl, aha, to jsou ty dveře, do kterých potřebuji jít. Ale prostě mě to stěžovalo to chození po té chodbě. Podobně to mají nevidomí. Když se chtějí pohybovat po stránce, tak je dobré jim dát nějaké záchytné body. Vy ty body znáte z HTML 5, jsou to ty strukturální tagy. Takže je dobré třeba označit, kde je hlavička, označit, kde je menu. Můžete ho i pojmenovat to menu pomocí aria label, takže dáte tam hlavní menu. A ten člověk potom chodí a on vlastně může po té stránce chodit pomocí klávesové zkratky. Třeba u odečítače NVDA na to je klávesová zkratka D. Takže on mačká Dčko a chodí jenom po těch strukturálních tazích. A vlastně rychle se dostane do hlavičky, rychle se dostane do navigace, rychle se dostane do patičky a tam už zase může pracovat. takže pro něj to vypadá asi nějak takhle. Ale zase je potřeba říct, že se s tím nesmí moc plýtvat, protože by to mohlo být kontraproduktivní. Já tam mám teďka dva typy oblastí, modré a červené. Když udělám vlastně jenom třeba tři ty oblasti, tak člověk, když se potřebuje dostat do třeba do oblasti 11, tak mu stačí třikrát zmáčknout Dčko, je v oblasti 8 a potom může skákat po nadpisech a vlastně dostane se třeba do té oblasti 11. Jo, kdybych měl všechno ty oblasti ty strukturální, tak by potom musel vlastně 11krát zmáčknout tabula nebo Dčko, aby se dostal do té oblasti 11. Takže i tímhle se dá pomoct tomu nevidomému, aby na té stránce se tak nějak jako orientoval podobně jako my na té chodbě. Tak a tímto se s vámi rozloučím. Tenhle obrázek já ukazuju strašně rád, protože ta přístupnost je součástí každé dobře odvedené práce. Takže jste tady asi většinou vývojáři, myslete na to, myslete na přístupnost. Děkuju za pozornost.